A tohle červené tlačítko, to je tempomat. Tempomat? Co to je? To je něco jako autopilot. No to je skvělé. A když dosáhnete požadované rychlosti. No, já si myslím, že už mi to jde. Ups, haha. Naposledy u zubaře to byla hrůza. To slýchávám často. Aha. Nemusíte se ničeho bát. Aha. A. Jsme tým. My jsme tým. Dáš si ještě drink? Jistě, lásko, jistě, jistě. A tebe teď přepojíme na autopilotka. Tak dělej, co umíš. Lásko. Mám pro tebe překvapení, bude se ti líbit. Je to docela příjemné. Kdo řídí naše auto? Autopilot. No sakra.